Nemovitosti mám ráda, jako já miluju domy. Vždycky, když procházím nějakou ulici, tak mě zajímá, jak asi ten dům vypadá zevnitř, kdo tam žije. Jo. Je pravda, že často si říkám, kdo asi žije, takovýhle nějaký jeho příběh. Jo. Takže ta nemovitost, i když vidím třeba starý dům, který je poškozený, má vyblácený okna, ale bylo jasný, že byl krásný, tak mě skoro se chce brečet, že mi to přijde, jako když to je starý člověk, který už jako... Už o něj nikdo nemá zájem. Je prostě jako smutný, jo. Skoro ty domy beru jako duše, jo. Jakože jako lidský duše. Prostě mám to nějak jako spojený, jo. Nezvládnu vidět rozpadlý domy. To jako mě úplně bolí, jo. Asi to je nějak spojený s tím, jako jo. Nevím, ale baví mě interiér. Baví mě hezký věci, takže... A to je spojený s tím, jako... jaký je výhled, jaký z toho... z té nemovitosti, nebo jak ta nemovitost vypadá, kdo ji jak zařídil, kdo ji jak spizdil, jo? To je taky důležitý, protože samozřejmě spousty krásných věcí, které v době éry komunismu prostě fakt jako zničili a říkáš si, jak mohl vůbec někdo jako zničit něco jako uchvatného a dát to dohromady zpátky. Jo, jako restaurování, prostě věci, kterým vracíš tu hodnotu a nebo z toho vytahuješ tu krásu, která tam a mě to prostě baví. Takže mě baví obecně jako stavby, takže ono to... Super. A to mám spojený s tím člověkem. S tím člověkem a s tím příběhem. Jo, to je super.